jak už tu bylo říkané o těch, v čem to hrají, tak to jsme hráli předvolení s Martinem Hrubáčovým, to je stříc, a povídám, kričí na mě, Janku, v čem to hraješ? Já vám, vole, vždycky to hrávám v riflách, dneska i v kroju. Protože já z noc znám akorátně ze Škovy ty čtyři, jak to tam bylo, to vždycky šáchaně s Tůkem Šmicem, dostal jsem trojku. No tak neprozrazuj zase, hraj. Co budu hrát, ještě nevím, ale mě vždycky něco napadne ten moment. Yeah.